Dnes se ti děl. Barry spadnu do záchoda. Co to děláš za učilárnu? A hlidi, dneska budeme dělat takový video speciální. Dneska mám plánovat pozvání speciální video, dneska uděláme. Speciální video. Tady s mým bobkovacem. Myslím bobkovači. Tam máme nebo bobkovače schovaný. Vidíte, že mě za to nezabijete. Co to je? To jsem já. Tady mám bobkovače. Tady je brácha. Myslím, že se nekoukáme. Tady máme sobráku, brácha to smí vědět. Jinak tady má Buddy Popkokoj, Bubkovačový, to má, víte? Lidi, to je husté. Ukazuj, jak se to dělá. Tak. Vložit. Takže jméno toho bude... Lidi, takže tady máme sodovku. Lidi, a neříkejte to. Tady máme sodovku. A tady mám sbírka víček. Kladu vám to víčka. Tady mám víčka. Tak. A tady mám víčka. Pokejte. Víčko. Víčka. Tady brácha. A tady jsem byl díkem, byl první díl. A tady máme ten druhý díl. Tady jsou ty obrázky. Koukejte na ty obrázky. Ty jsou neuvěřitelný. To jsou neuvěřitelný. Jo, tady. Tak, koukejte. Tady. Hluka vítr. Tak, jdem. Tady jdem. Dolů. Oddoch. Chodby. A tady už jsme. Hni. A tady jdem. Lidi, dneska to bylo speciální video kvůli, protože to vám ukážu, že blížka měla zbaze. Lidi, jak? Hanku? Lidi? Hanku? Tak. Tady. Pojďte domů, lidi. Tak, já jsem si vám to trošku venku. Ten vázík, koukejte. Dem. Tady máme. Ano. Tak. Tak tady máme chleba. Speciální, vidíte? Já vím. Jak to si... Co může být tam? V kuchyni. Tak počte. A tady máme tu kuchyň, jak ty. Psávku. Fantázíš. To je kuchyň, tak tady máme. Jsou kuchyň. Jdem koupelna. Hra se nám to tady. Pocor. Máme cůra. A tady. Tady máme tohle. Tady mám vanu. Koukej ty. Obránek je krásný. Koukej to ten krásný obránek. Já to točím. Počkejte. Koukejte na ten obránek. To musíte vidět zblízka. Vidíte. To je ten obrázek. Tady máme hračky. Tak, tady máme hračky. Tady máme. Tady máme někde. Tady.
konuşmaya çalışacağım. Kaçıyorlar, kovidi. Çocuğu, hadi tere tere kuki. Hadi kuki de kovun, hadi kuki kuki kuki. Yeter. Tak, kuki de Marco. To je Megan. To je Megan jako pracován. To je Megan. No jo, komre, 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 jo, tady se. Ukáže. Ukáže, bubko, ukáže, Marťo. Marťo! Marťo, nebo mě bude jít na fotce? Nebo mě bude jít na obrázku? Martine? Tak, to bude králíček a ti, Martí. Budeš tam, budete tam společně. Budete mít vlastní video. Společně letím. Lidi, viděl jste to? Lidi? Odkud to jde? A nic. Já to stopnu a za chvilku se vám vrátím a ukážu vám spajsku. Naše spajska. Lidi, co vidíte? Naše spajska. Lidi, jsem zpátky kocourka. I tak se jmenuje taky to Marťa. A někam jde, tady jsou roze. Víte, a lidi. To bylo taky o 10 minut. A jinak. Co?